Čau. Vím, že se teď asi divíte, co u mě na profilu vidíte, protože takovýhle storíčka myslím, že jsem nikdy nedal. Jde o to, že včera k večeru jsem měl těžší autonehodu s protijedoucím autem, které mi nedalo přednost v jízdě a odbočoval bez blinkru, s tím, že v součtu rychlostí tak 90 km za hodinu jsem do něj nalítl a přeletěl jsem přes auto a řidič na místě nezůstal, odjel, s tím, že se to stalo pod kopcem v Božkově a jel někam k Tesku. Měl jsem včera v noci operaci, proběhla úspěšně, trvala 3 hodiny. Mám vlastně rozdrcenou češku, potrhané svaly ve stehně, zlomenou stehenní kost. Mám 8 stehů na bradě a mám vylámaný pár zubů. Plus mám nějaký klasický silniční lišej, ale to je teď v pohodě, o to nejde. Jde o to, že bych chtěl najít řidiče. Teď ho intenzivně s mojí rodinou hledáme. Je i článek na Krimi Plzeň, nebo Plzeň Krimi, nebo jak se to jmenuje. Takže pokud byste se třeba chtěli kouknout na bližší popis auta, tak je to tam napsaný a byl bych rád, když byste nějakou malou náhodou o řidiči nebo o tomto autu cokoliv věděli, tak kdybyste mi napsali nebo kontaktovali moji rodinu. A děkuji všem, kteří jste mi psali a podporovali mě. Děkuji vám.